Čauky mňouky. On říká zdárek, párek, on je němej, on nemůže mluvit. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně to celé, co uvidíte, ta reklama, my jsme nevěděli, že to je reklama, my jsme prostě se bavili na party, hodně jsme se opili a oni nám pak řekli, že to bude jako na internetu, takže je to trochu trapas. No. No, to je, on neumí toho moc víc. Chci říct něco fanouškům, který nemáme. Ahoj, mami. To jsem já. No a... Víc tam pink žbeť nemůžeme říct. My vás nechceme moc zdržovat, každopádně koukněte se na reklamu, dejte si rafán a jestli chcete na mě třeba být hodný nebo někam pozvat, tak se rozvěte a můžeme se domluvit. A jak když tak potřebuji... Posílejte fotky míry, příjem, věk, jste zadana tak. Zimní oblečení potřebuji, prosím. No já bych potřeba nějaký větší trika, mě už to teď moc nesedí. A kdyby se vám někdo chtěl ozvat, tak kam se má ozvat? Asi ty Facebooky. Asi. No, tak Pechová, jsem Kateřina, ahoj. Já jsem Max Ondřej. Dělo. Jenom jsem chtěla říct, že já teda nevím, jestli se vás přidám, ale když mi napíšete, tak vám většinou je odepíšu. Většinou tam mám fotku, kde jsem já, tak mě poznáte. No, tam mám fotku takový hodně prsatý paní, co má koště pod prsama. Tak to jsem taky já. To zkuste. Já odepíšu všem. No to když mu moc nikdo nepíše, no. Já jsem přece jenom už taková jako to, tak... A už, tamhle ta už mě taky nebude písmě. No to radši vůbec, protože on se mě ptá na kluky a na holky a on mě chce přebrat ty kluky vždycky. Promiň. To mám jak fanatka. Ježiši, aha. Ne, holky, je to fakt hřebec. No, to nemáš dělat. Já jsem hřebkyně, teda. Ty říkáš čauky mě holky. Klisno. Zdárek, pátek. Pátek. Dobrý. Čau.